Simulační model na pozadí webové aplikace můžeme spouštět a také zastavovat. V daném případě ho spouštíme po jednotlivých srdečních fázích. Můžeme přitom pozorovat tlaky a objemy v levé komoře a zároveň tlakově objemovou křivku. Teď jsme si to spustili kontinuálně, tu simulaci, a snížíme srdeční inotropii. Simulujeme systolické selhání levé komory. Můžeme zkusit, co se stane, když bychom přidali digoxin, který zvýší inotropii a sníží srdeční frekvenci. Samozřejmě digoxin nepůsobí okamžitě. Didaktickým cílem je jen ukázat základní principy.